Různé benchmarky jsou asi tím nejlepším způsobem, jak si ověřit výkon různých zařízení. U chytrých telefonů a tabletů tomu není jinak. Zkrátka nainstalujete apku, spustíte test a počkáte si na výsledky. Můžete tak zjistit výkon procesoru nebo se podívat, jak si smartphone vede při brouzdání na internetu, nebo jak je na tom s renderováním grafiky. Případně ověřit, zda se hodí na hraní her. To vše je vyjádřeno přehledně v číslech. Často doplněno o srovnání s dalšími modely mobilních zařízení. AnTuTu je pravděpodobně nejpopulárnějším benchmark pro přístroje s operačním systémem Android a po celém světě je hodně využívané recenzenty technologických magazínů. S tímto benchmarkem můžete otestovat například celkový výkon zařízení, procesor, operační paměť nebo grafický čip. AnTuTu nelze než doporučit, jen pozor na to, že výsledky může ovlivňovat celá řada faktorů, například počet spuštěných programů na pozadí. V nejnovější dostupné verzi AnTuTu s číselným označením 7 si pro nás vývojáři připravili několik novinek. Už po spuštění si všimněte, že aplikace získala nový, nutno podotknout, že modernější a přehlednější design. Obrazovka je nově rozdělena na dvě poloviny. Z níž tu horní zabírá samotné spuštění testu. Úplně dole můžeme vidět záložky Test a Ranking. Samozřejmě nemůže chybět boční vysouvací menu. To nově nabízí možnost zobrazení informačního pruhu ve stahovací roletce, který v reálném čase ukazuje teplotu a stav nabití baterie, zařízení i vytížení procesoru. Funkce se snadno povolit i zakázat, záleží jen na vás. Ve vysouvacím menu lze také povolit nebo zakázat, aby vám aplikace zasílala notifikace. Pokud se vrátíme zpět na úvodní obrazovku, najdeme zde políčko My Device. Po kliknutí na něj se před vámi zobrazí veškeré hardwareové i softwarové informace. Pomocí dalšího tlačítka můžete váš smartphone snadno verifikovat. Spodní část obrazovky potom okupují položky Stress Test, což je nový test soustředící se na stabilitu zařízení, a Future Test, kde je několik testů webového prohlížeče a samotné obrazovky zařízení. Pojďme si nyní ale spustit celkový benchmark, ve kterém se objevují dva nové 3D testy s názvy Raffinery a Coastline. Jak je vidět, Samsung Galaxy Note 8 zvládá testování na jedničku. Snímkovací frekvence se drží na velmi dobrých hodnotách. Yeah.
Další novinkou v 7. generaci Antutu je test webového prohlížeče. V předchozích verzích tento test chyběl. Samsung Galaxy Note 8, který patří k nejvýkonnějším chytrým telefonům na trhu, získal krásných 197 555 bodů. Pouze podotýkám, že v nové verzi benchmarku se změnil i systém, na základě kterého je pak vyhodnoceno celkové skóre zařízení. Nyní se pojďme podívat, co se ukrývá pod položkou Future Test. V první řadě jde o testování technologií, které jsou implementovány ve webových prohlížečích a přítomno je nově taktéž několik testů displeje.
Další novinkou v sedmičkovém Antutu je zátěžový test. Jeho průběh trvá přesně 15 minut, takže na to pamatujte. Po jeho skončení aplikace vyhodnotí průběh testování a nabídne vám ho v detailní grafice. Samotný závěr chci připomenout, že benchmark Antutu je pro mobilní přístroje s Androidem a iOS zdarma ke stažení v příslušných obchodech.